Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Č3. Nyní se pustíme do třetího cvičení. Opět společně nahlas přečteme zadání. Jdeme na to. Přečti, vyber a napiš. Podobné cvičení jste již dělali, přesto se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Prosím, přečtěte. Vyberte. Košile vypere pračka. Koláče upeče trouba. Nádobí umyje myčka. Koberec vysaje vysavač. Tak, chválí vás Agátka, no, aby to nebylo předčasně. Víte co, nyní přerušte video, vyplňte, doplňte, až to budete mít hotové, tak si ještě vraťte, porovnáme to ještě jednou. Tak, dejte se do práce. Hotovo. Skvělé. Tak, tady je řešení. A ještě jednou. Koberec vysaje vysavač. Postupně jste napsali V, I, tvrdé, S, A, V a Č. Tečka na konci. Nádobí umyje myčka. M, tvrdé, I, Č, K, A. Háček. A zase tečka na konci věty. Košile vypere pračka. Pr, A, Č, K, A. Tohle je náročné slovo. A poslední. Koláče upeče trouba. Pozor. Tr, O, B, A. Dvojky tíčka. Tak máte. Zvládli. Opět velká gratulace.